Takže nazdar lidi. Ahoj. Tady sdílím na Skypeu Sušenkovi obrazovku a teď jsme, ježiši, teď se nudíme se Sušenkou, tak proto jsme udělali takový malý videjko. Jak no. Můžete vidět, jako není to nějaký super extra, ale prostě jsme si chtěli udělat prdel. Tady je tisíce repeatů na, skoro všechny jsou na max. A my, to je, jestli nám to jestli mi to zabugije komp. Tak, kutulululu. Já jsem to počítat, jak dlouho to trvá. Jde to celkem, a kurva. No, tady teď se zapálilo jedno TNTčko, to nemá dobré na to. Ty vole, to je... Moje město černo. Ty vole. No tak... No dobře, takže... Tak koukej, ona se ti rozšířila. Když to tam nějak prohloubneš, tak můžeš mít větší řeku. Ale guvno. No, kdybych to býval dal trochu níž, tak by z toho bylo něco lepšího, ale... Snad vám to bude stačit. Doufám, že jste se aspoň trošku pobavili a čau. Čau.